Ozvalo se nám už několik předsedů SVJček velmi naštvaných na to, že mají fotovoltaiku za několik milionů korun a ta fotovoltaika, která byť vyrobí 50 MWh elektrické energie za rok, tak téměř nic z toho se nezužitkuje v tom domě a už vůbec ne v těch jednotlivých bytech. Takhle bohužel vypadá většina fotovoltaických elektráren na bytových domech v Česku a my se teď pojďme podívat na to, jak by to mělo a nemělo správně vypadat. Hlavní problém fotovoltaiky na bytovce dneska je ten, že byť máte instalovaných například 50 kW na střeše, tak ta varianta je síťová. Je to bez baterek. Ten největší problém je, že dnešní firmy to neumí nainstalovat tak, abyste tu energii využili přímo v jednotlivých bytech. Byť by vám 50 kW fotovoltaika měla vyrobit zhruba 50 MWh elektrické energie za rok, o které se předsedové nebo uživatelé těch bytů domnívají, že ji v těch bytech využijí. Není tomu tak, využijí to pouze ve společných prostorách, výtah, osvětlení. Vyrobíte 50 MWh a spotřebujete z toho například jenom 5 a zbytek posíláte do sítě. A to je velmi špatně. My jako komunita máme patentované řešení, které spočívá v řízeném vybíjení baterií a díky tomu jsme schopni energii využít v jednotlivých bytech. Teď se jdeme podívat dolů za předsedou tohoto SVJčka, který tady zároveň i bydlí. Máme tady 75 bytových jednotek. Úspora pro každý byt díky tady tomu systému od e-komunity na střídačích Benekov je zhruba 5-6 tisíc korun. Ta motivace byla ekonomická. Stát vám dá až polovinu celkových investic, které dáte do fotovoltaiky s nějakými parametry, které tam jsou. My tady instalujeme přibližně 70 kWh, ty baterie pokrývají ty výkyvy výroby, včetně té spotřeby a bez nich to za nás nemá moc smysl. Jsou tady využitý vlastně stávající kabelové trasy s tím, aby jsme co nejméně zasahovali do objektu. Jsou tady tahaný vlastně bezpečnostní kabely v protipožární trase, tak aby se zachovala bezpečnost a PBŘ. Takže s minimálním zásahem a s co největší bezpečností. Tady je měřák. Mimochodem to je ten inteligentní, který měří spotřebu elektrické energie po 15 minutách. Přeci jenom nějaké přebytky budeme mít, zejména v letních měsících, zejména odpoledne, kdy se nevyplatí to nechat vykupovat. Ale máme tady teď už zájem konečně o dobíjení elektroaut. Máme tady pár Tesel, které tady parkují. A ty dobíječky budou sdíleny. To znamená, že my jako dům se budeme starat i o rozúčtování pro ty jednotlivé lidi. To zřizujeme 5 dobíjecích bodů. To je dostatečný odběr, aby jsme ty přetoky taky využili. Systém máme chráněn několika užitnými vzory u úřadu patentového vlastnictví, a to jak vytvoření jednotného odběrného místa, tak řízené vybíjení baterií pro jednotlivé byty. 90% výroby spotřebujeme přímo v domě a návratnost investice je 4 až 5 let. No a takových bytovek máme v Česku hotovo už přes 250.